Přátelé, dočkali jste se. Dneska se podíváme na zázračné jídlo, podíváme se na Manu. Není to žádná spolupráce a upřímně si myslím, že po tomhle videu spolupráci od Many nikdy nedostanu. Jdeme na to! Na začátek tohle videa je potřeba říct, že já jsem Manu v životě neochutnával. Četl jsem pouze spoustu studií, spoustu recenzí. Určitě nechci tímhle videem Manu nějak poškodit. Chci se na to objektivně podívat, zhodnotit, co se mi líbí, co se mi nelíbí a samozřejmě si tu Manu je ochutnat. Začal bych tím, že se podíváme na oficiální stránky Many. Z kraje musím uznat, že má Mana poměrně hezky udělaný web. Pojďme zjistit, co je to zač teda. Já jsem totiž v několika článkách četl, že Mana je plnohodnotný jídlo. S čímž úplně nesouhlasím, myslím si, že by se to spíš mělo brát jako nějaký doplněk stravy, ale rozhodně ne jako náhražka stravy. Tady výrobce na webu uvádí, že to je nutričně kompletní jídlo. Rekordních 42 esenciálních živin, vše pro zdraví těla a mysli, pozor na to. Tady složení základem je pestrost surovin, s tím úplně souhlasím. Multivitamin v netradiční podobě, tady tohoto je taky pravda, Mana opravdu obsahuje vitamíny a minerály ve slušném množství, takže tady si myslím, že problém není. Tady je nějaký graf, kde jsou rozdělený makronutrienty v poměru. Tady trošku víc tuku, než je obvykle, ale to bych úplně nebral jako chybu. Zase stejně záleží na vašem denním kalorickém příjmu a nechci se opakovat. Jasný, zkušenosti zákazníků těch bude spoustu. Vopičák mi pomůže s výběrem. No dobrý, máte hezký web, ten je fajn. Teď se pojďme podívat na konkrétní produkty. Máme tady v první řadě Mana Drink, což je, myslím si, že tady tohle to, co jsem si koupil. Já jsem to nekupoval u nich ze stránky, koupil jsem to v Tesku. Dal jsem za to 89 korun, jestli se nepletu. Tady dáme za porci 80 korun. Dobrá, teď jsme viděli stránky Many. Pojďme si trošku víc představit tuhle firmu. Oficiální stránky Many jsme si ukázali, ale co jsme si neřekli, tak jsme si neřekli, kde se tady Mana vzala. Mana přišla na trh v roce 2014, je od českého výrobce a údajně má jít o jídlo budoucnosti. Tak se na to jídlo budoucnosti pojďme společně podívat. Začneme složením. Za mě je Mana určitě lepší než nějaký ovocný smoothie. Pravdou je, že tady je opravdu zastoupení všech makronutrientů. Problém ale nastává v tom, když se podíváme, z čeho jsou bílkoviny, sacharidy, tuky v tomhletom drinku tvoření. Většina sacharidů je tady z maltodextrinu, což je polysacharid pšenice a myslím si upřímně, že by bylo daleko lepší, kdyby ty sacharidy v Maně byly trošku víc komplexnější. Přece jenom maltodextrin není úplně komplexní sacharid. Bavíme se tady o glykemickém indexu 85 až 100, pokud se nepletu, a tím si říct, že vás pravděpodobně tohleto na moc dlouho nezasytí. Bílkoviny jsou tady v tomhletom drinku zastoupený sojou, což je perfektní volba pro všechny vegetariány a vegany. Bohužel, já vegetarián a vegan nejsem a vím, že daleko lepší by bylo, kdyby ty bílkoviny byly třeba ze syrovátky. Soja nebo celkově rostlinná bílkovina totiž není plnohodnotná. Nemá totiž plnohodnotný spektrum esenciálních aminokyselin. Co se týče tuků, tak tuky jsou tady ze mě relativně v pořádku, protože jsou z různých olejů. Jediný, co jsem našel, tak by tady mohlo být větší množství omega-3, ale ty se případně dají brát normálně v tabletách ráno, takže to bych za velký problém neviděl. Vláknina je tady ovesná, což taky není žádný výrazný problém, akorát pokud si těch drinků dáte 5, což je zhruba tak jakoby porce na běžného člověka, pro mě teda ne, prosím vás, já bych těch drinků musel mít pravděpodobně 10, to si potom ještě rozeberem. Každopádně na těch 5 drinků připadá 25 gramů vlákniny, což je opět méně, než je doporučená dávka, ale ve finále, když to tak vezmeme, tak je to furt podstatně víc, než přijímá většina tady lidské populace. Velkým plusem jsou samozřejmě vitamíny a minerální látky. Na ty je Mana relativně bohatá, je tady ale trošku problém v tom, že tady chybí další látky, jako třeba antioxidanty, které naše tělo samozřejmě taky potřebuje. Jsou tady ještě dvě věci, které se mi na Maně nelíbí. Nelíbí se mi to, že bychom měli přijímat dlouhodobě tekutou stravu. Přece jenom tohleto, co máme tady, celá ta pusa a
nějaký žvíkací svaly jsou k tomu, aby jsme stravu žvíkali. Kdyby jsme pili tekutou stravu, pravděpodobně nám tady všechny ty svaly ochrnou. Zároveň se okrádáme o první fázi trávení sacharidu, která vzniká už v ústní dutině. Nehledě na to, kdyby jsme na této stravě nějakou dobu byli a přešli bychom na pevnou stravu, tak si dost pravděpodobně myslím, že budeme mít nějaký zažívací nebo trávicí problémy. Ale nechci to tvrdit, neviděl jsem žádnou studii na tohleto. Je to jenom takový můj názor. Trošku si myslím, že když přejdete po 6 měsících z nějaký tekuté stravy na pevnou, tak to udělá trošku neplechu. Poslední věcí, co bych chtěl Maně vytknout, tak je vlastně celá její myšlenka, že by to mělo být jídlo budoucnosti. S tímhle tím já absolutně nesouhlasím. Já jsem obrovský milovník jídla, opravdu obrovský. Mám hrozně rád, když si dávám chutný jídla, když ochutnávám nový jídla. Mám rád i přípravu jídel a myslím si, že o tomhle tom celým jídlo je. O té přípravě, o to si sednout s rodinou, kamarádama, já nevím, venku ke grillu, udělat si nějaký dobrý maso, nějaký dobrý burgery. Přijde mi špatný se okrádat všechny tyhle ty emoce a zážitky okolo jídla, který normálně máme tady nějakým tekutým drinkem. Na druhou stranu si myslím, že mana může být i fajn. Pokud opravdu nestíháte, tak je určitě lepší si dát něco takového, než vůbec nejíst. A myslím si, že to může být perfektní na nějaký túry nebo výšlapy v horách. Tam si myslím, že něco takového perfektně využijeme. No myslím si, že přišel čas, přátelé, na to manu konečně ochutnat. Teď jsem se tady o ní rozpovídal, ale ještě jsem to vlastně nechutnal. Takhle po čuchu to nevoní nějak špatně, já jsem si koupil teda úplně originál, oni nabízí ještě čokoládovou, jsem viděl, a jdeme ochutnat tohleto. No, já teda nevím, ale na rovinu, nějakých 10 nebo 12 těch lahviček, abych splnil svůj denní kalorický příjem, bych opravdu pít nechtěl. Věřím, že jsou lidi, kterým tohleto chutná, ale tohleto asi není úplně pro mě. Dám tomu ještě šanci. No, myslím si, že ta čokoládová může být fajn, tohleto za mě moc dobrý není a když jsem vydával na TikToku video o Maně, tak jste mi taky většinou psali, že vám to moc nechutná. No nic, máme hotovo, přátelé, tohle to byla Mana, tohle byl můj názor na Manu. Napište mi do komentáře váš názor na Manu, co si o ní myslíte, jestli vám chutná, jestli souhlasíte s tím, co jsem řekl. Jak jsem říkal tímhle videem, nechci v žádném případě Manu poškozovat. Je to můj objektivní názor, co si o tom myslím. Ochutnal jsem to poprvé. Zjistil jsem si pár informací, které máte uvedený na webu, nebo jsou v různých studiích. A ty jsem tady prezentoval. Pokud máš zájem o další videa, nezapomeň dát odběr na tomhle kanále, ať ti žádný další video neuteče, sleduj mě na Instagramu, určitě můžeš mrknout na damesvoje.cz, což je fitness magazín, jsou tam moje online služby, jídelníčky, tréninkové plány, samozřejmě Stay Hero, naše sportovní oblečení už určitě znáte. Sledujte mě na Instagramu a vidíme se u dalšího videa. Čau.